Drazí diváci, vítejte u dalšího dílu našeho pořadu Grow with Google Talks. Dnes bude řeč o startupech, design thinkingu, vzdělávání a mimo jiné například i inovacích. Hostem je expert na všechny výše zmíněné obory Pavel Bartoš. Pavle, díky moc, že jsi přijal pozvání. Vítej v Grow with Google Talks, ahoj. Má první otázka, jakou chybu nejčastěji startupy dělají? Tak to do toho jdeme pěkně z hurta a hned rovnýma nohama. No, podle mě taková jako největší chyba, kterou jde zmínit, je, že tím, jak ty startupisti dost často na začátku neví, co neví, jakože to je pro ně mnohdy nová oblast, budování něčeho takového, tak zapomenou na takové důležité věci, jako je třeba zákazník. Já tomu většinou říkám, že startupisti se velmi rádi zamilují do toho svého nápadu. Protože to je samozřejmě úžasná věc, mě něco napadne, myslím si, že to je geniálního. Myslím si, že to jako bude super a začnu se soustředit především na to, a dost jednoduše se zapomene na to, že tam někde je někdo, kdo by to měl koupit, pro koho by se to mělo vytvořit a kdo to nějakým způsobem má potřebovat, má pochopit, že to potřebuje. A tahle ta smyčka, která se dost často stane, tak bývá takovým jádrem takových základních chyb, rozhodnutí, třeba špatnou prioritizaci a tak dále. Pak se to tím jako projevuje. No. Takže na začátku možná chybí ta otázka, chce to vůbec někdo? No to je přesně ta otázka, na kterou se právě dost často neptají, protože si myslí, že to geniálně vymysleli už sami od sebe. Ten první krok většinou vede za kamarádama nebo za rodinou, kterým to začnou vysvětlovat. Když jim někdo řekne, že se mu to jako nepozdává, tak většinou ho odbydou, že tomu nerozumí a že to je přece jako geniální věc. A nikdo geniální na začátku nebyl pochopen, tak se tím tak trošku utvrdí a pak se většinou pustí do toho, že se to snaží co nejdřív vytvořit. Úžasně, geniálně, veliký. Místo toho, aby se nejdřív zeptali, jestli to vůbec někdo má jako chuť mít, jestli to někomu vyřeší nějaký zásadní problém nebo potřebu, kterou bychom se měli soustředit víc než na ten samotný produkt nebo službu. No kolik tobě už pod rukama, ať už lektorsky nebo možná jako konzultantovi, prošlo pod rukama startupů? No, tak my jsme to s kolegou Petrem přestali počítat někde na nějakých 3-4 stovkách, ale je pravda, že díky tomu, že fungujeme jako mentoři v mnoha startupových programech, se startupy spolupracujeme, tak na té bázi, kdy jsme alespoň si povídali o tom, co dělají, nebo nám oni nějakým způsobem vyprávěli, co dělají, tak tam jsme opravdu v řádově jako ve stovkách a plus další stovky startupů teď můžeme v podstatě spočítat jako ty, které už prošly Startup Boxem, což je služba, kterou jsme pro startupy stvořili. A tak tam je další stovky startupů, který už vlastně pracují s tím know-how, ne jakoby osobně, ale skrze Startup Box, skrze platformu. Já jsem měl připravenou otázku, jaký počet z těchto všech startupů uspěl, ale nejdřív se asi musím zeptat, co se vlastně u startupů počítá jako úspěch. Máš výborný otázky. No to je hrozně těžký odpovědět, protože to je pro každého něco jiného. A když by se zeptal mě, co pro mě znamená ve startupu úspěch, tak je to spojeno s tím, co mě to vlastně dalo, co mě to naučilo. Já totiž startup, především pro ty, pro které je to třeba první pokus o vytvoření čeho takového, a teď ještě taky potom se můžeme bavit o tom, co je definice startupu, ale pro někoho, kdo se pustí do nějakého prvního podnikání nebo nového podnikání, tak pro mě je to především cesta učení se. A je to v podstatě způsob, jak se něco naučit. Naučit se něco o sobě, naučit se něco o tom, o zákaznících, o trhu, o tom, jak se podniká, jak se buduje třeba nějaký produkt, služba, jak se buduje přidaná hodnota. Takže pokud mě to něco naučilo, pokud jsem se z toho nějak poučil, tak je to úspěch i v případě, že to je takzvaný fail, jak se říká, nebo fuck up, což je dost často spojeno s tím, že to nějakým způsobem krachne, ale pro mě to není neúspěch. Neúspěch by byl, kdybych se z toho nedokázal poučit, nedokázal si z toho odnést něco do dalšího života, protože tak, jak se dost často startupy zamilují do svého nápadu, tak dostanou pocit, že to je už to ono, to jediné, co kdy vytvoří. Ale mnohdy je to 5., 10., 15. pokus, který se teprve podaří zrealizovat. Takže učit se z toho je pro mě ta největší hodnota, kterou si z toho člověk může odníst. Takže takhle občas musíte odstřihávat ty lidi od těch jejich nápadů, aby se od toho dokázali odprostit a říct si, OK, tohle nebylo ono, zkusíme něco jiného. Odstřihávat je by bylo hodně
takový jako tvrdý, já jim dám nůžky a pokud sami dojdou k závěru, že je třeba to odstřihnout, tak jim pomáhám, aby to co nejméně bolelo. Samozřejmě bolestivý to je. My se nesnažíme lidem říkat, jestli ten jejich nápad je dobrý nebo ne, jestli má smysl nebo ne. My se snažíme navíst na cestu, kdy se na to přijdou sami. A motivovat je, aby pochopili, že zjistit, že něco není dobrý nápad nebo něco nejde směrem, kterým má jít, tak to nejlepší, co můžu udělat, je to prostě odstřihnout. Protože zbytečně pak trávím čas a peníze, energii, motivaci, nebo třeba i vztahy ke svým blízkým tím, že pracuji na něčem, co smysl nedává. A to mně přijde strašný mrhání tím všim. Ty jsi sdílel jeden článek a přidal si k tomu slova, že jsi udělal rozhodnutí, že už nebudeš spolupracovat s žádným startupem, který ti nepřinese tento článek vytištěný a ideálně i podepsaný nebo přepsaný ručně. O jakýchkoliv detailech odmítáš jednat, pokud ho nebudou žadatelé mě naspamět. To byl článek Dimy Sirotkina. Proč je podle tebe ten konkrétní článek tak důležitý? Co v něm padá tak zásadního? Protože ten jeho autor, ten Dimitri, přesně pojmenoval a zažil si a poté pojmenoval přesně ten největší jako problém, to úskalí budování toho startupu, s kterým jsem se potkával a potkávám se s ním nejvíc, i ze statistik, které existují o startupech, takzvané postmortem statistiky, které analyzují, proč startupy failovaly, proč startupy skončily, tak data nám jasně ukazují, že právě tímhle směrem to jde. Tedy směrem, že vytvoříme něco, co nikdo nechce. A nebo nějakou podobnou situaci. Jo? Vytvoříme něco a potom zjistíme, že to je moc brzo, nebo že to je moc pozdě, nebo zkrátka jako vytvoříme něco a na tom trhu to prostě nedokážeme umístit. A ten Dmitrij to o tom hrozně dobře mluví, tak jako velmi natvrdo a moc se mi ten jeho článek líbil. No. Zajímavý, tak snad si vezmou poučení. To je product market fit, ty jsi to asi popsal tímhle tím, on sám to popisoval, takže je to vlastně to, co jsme probírali na začátku. Přesně tak, jako terminologicky tomu říkáme product market fit, což znamená, že my potřebujeme mít takový produkt, který dokážeme umístit na ten trh. Ten trh má nějakou potřebu nebo problém, my na to odpovídáme tím produktem a jsme schopni najít to kouzlo, že se to prostě potká, že se to, že to jako klikne do sebe, zapadne. A to je dost často ten největší problém, především proto, že se soustředíme na ten produkt, místo toho, abychom se soustředili na ten market, anebo jako na oboje, tak nějak synchronizovaně. No, když se ohlídneme, ty jsi vyjmenovával, kolik startupů vám pod rukama prošlo za tím uplynulým rokem a půl, teď už vlastně, který se často nazývá jako pandemický. Teďka už možná můžeme vystavovat nějaký první účty nebo přemýšlet, jak to různý obory proměnilo. Dokážeš to nějak shrnout ve startupovém oboru, jako jaká změna proběhla, komu to nahrálo, komu ne? Kdybych chtěl vytvořit nějaký takový jako zajímavý kontroverzní titulek, tak řeknu, že to nemá žádný vliv. Okay. A to proto, že každá věc se dá vnímat jako příležitost, každá věc se dá vnímat jako důvod, proč mi to nevyšlo. Můžu v tom prostě hledat nějakou výmluvu, nebo v tom můžu hledat nějakou oportunitu. Myslím, že se trošku ten trh změnil. Za prvý, lidé se jinak dostávají k informacím, kterým se dostávali dřív třeba osobně. Dnes je třeba proto hledat nějakou jako digitální jako prostředí a tak. Tak je trochu jiný to, jak vlastně ti startupy s tím můžou čerpat nějaký know-how, čerpat nějaké zkušenosti od ostatních, hůř se dělá networking. Že? Takhle ty věci jako prakticky fungují prostě v dnešním světě trochu jinak, ale myslím, že všichni, kteří se snaží na tom trhu tím způsobem pomáhat startupům, tak se na to dokázali velmi rychle jako přizpůsobit. Konec konců i s Grow with Google a s workshopama NGOF, který tomu mají velmi blízko, ke kterým se asi dostaneme, tak přesně jsme taky přepínali celý ten program do onlineu. Takže myslím si, že byla tam taková jako chvíle, kdy to chvilku trvalo, ale že tato věc se vyřešila. No a pak samozřejmě se objevily určitý příležitosti na trhu, který je možný využít, vzít je jako výzvu a snažit se na ty třeba nově vzniklé problémy nebo nově formulované problémy, ať už to jsou jako osobního rázu nebo biznisového rázu, prostě odpovědět nějakým novým druhem produktu nebo služby. A současně samozřejmě určitý trhy tím velmi utrpěly a tam se pak ukázalo, jak na to ty lidi dokážou reagovat, jestli dokážou ten svůj business model nějakým způsobem změnit, proměnit, jak dokážou reagovat v těch svých už třeba zajetých firmách. Já si myslím, že největší potíž měli startupy, které byly těsně předtím, než rejzovali nějaký jako podstatný třeba jako investice,
kdy je to mělo jako nakopnout. Jo. Tam totiž se na chvilku ten trh jako zastavil, řekněme. Ale z takového toho dlouhodobého pohledu si spíš myslím, že budeme na tu dobu vzpomínat jako na dobu, kdy vzniklo spoustu věcí, které se dneska ukazují, nebo které se budou v budoucnosti ukazovat jako důležitý. Konec konců spoustu startupů nebo firm, které dneska prostě používáme jejich služby a produkty, vznikly v té předchozí krizi 2007, 8, 9, všechny Spotify a Netflixy, nebo respektive nový podoby Netflixu, to všechny ty věci vznikaly prostě v době, kdy byla předchozí krize. Já myslím, že je to velká příležitost. Pojďme na pár rychlých otázek. My to máme v každém rozhovoru. Jsou to takový buď ano, ne, nebo velmi jako krátký odpověď, jak uvidíme, jestli to zvládnem. Ty už jsi zmínil, že mimo jiný vedeš kurzy, že školíš. Takže moje první otázka se týká hlavně toho, kdo je typický absolvent kurzu. Tak to samozřejmě záleží od toho kurzu. Podle mě typický absolvent kurzu je člověk, který si uvědomuje, že potřebuje se něco doučit, což je skvělá věc, když si to člověk uvědomí, že něčem se chce zlepšit a je otevřený tomu se něco naučit. Mm-hmm. Online nebo offline práce? Oboje. Hybrid. A co se týče schůzek? Online, offline? Taky hybrid. Taky hybrid. Taky hybrid. Mm-hmm. Musím říct, že mám docela dobrou zkušenost s vedením různých jako onlineových i třeba workshopů a onlineových schůzek. Myslím, že spoustu lidí zažívá takový to, že najednou musí počítat v kalendáři s tím, že se musí mezi schůzkama začít zase přesouvat. Já s tím třeba mám docela problém, protože jsem byl zvyklý, že jsem měl často ze schůzky na schůzku online a nemusel jsem řešit jako transport. Tak myslím si, že ten hybridní formát se uchytí a že dokážeme víc cítit, kdy je třeba se potkat a kdy je naopak příležitost si to dát online. No, soudě dle dopravy v Praze, tímhle šokem prochází spousta lidí teďka v poslední době. No tak ještě jedna, to je taková filozofická, to možná není ani rychlá, ale největší výzva civilizace. Jaká si myslíš, že je teďka? To se necítím úplně erudovaný na to, abych se k tomu věnoval, ale tak osobně to, jako cítím, vnitřně cítím jako velkou výzvu, jako vztah k planetě, vztah k přírodě a to, jak dokážeme tuhle tu výzvu zvládnout, ať už jako, abychom zase jako nehysterčili příliš na jednu stranu, nebo nebyli příliš zarputilí na druhou stranu, abychom vybalancovali to, že jako jsou tady velké výzvy, abychom tady na té planetě byli dál a byli tady šťastní spolu s tou planetou. Takže možná i pro startupy jako tato sustainability, green energy, tyhle ty oblasti jsou jako teďka zajímavé místo. Velký téma. Mm. Velký téma, myslím, velký potenciál a ty inovace tam jsou strašně důležitý, aby se jako nacházeli řešení, které nám dokážou kompenzovat to, o co přicházíme a nasměrovali nás dobře dopředu. No. Mně přijde, spousta lidí k tomu přistupuje tímhletím jako negativním způsobem, ale vidět v tom možná jako příležitost, i biznisově nebo podnikatelské, možná zajímavější přístup. Tak pojďme teďka k tomu, o čem jsem mluvil před malou chvilkou, ty taky o tom, že školíš konkrétně pro New Generation of Founders, pod hlavičkou jejich minimálně, vedeš kurzy design thinkingu a entrepreneurshipu. Takže na začátek, co je design thinking vůbec pro některé z našich diváků? To je jako široký téma. Design thinking ve svém jako úzkém podání je určitá metodologie, která nám pomáhá hledat inovativní řešení na nějaký zadaný problémy nebo potřeby. Pokud mám nějakou potřebu nebo nějaký problém něco vyřešit, tak design thinking mi dá proces, nějaký postup, současně spoustu nástrojů a technik, jak jako dojít k nějakému zajímavému výsledku, který bude, řekněme, inovativní a současně bude mít reálnou hodnotu a dopad na ten daný problém nebo na toho člověka, kdo ho má. Takže ať už se snažím vytvořit nějaký nový produkt nebo službu, nebo nějaký produkt nebo službu vylepšit, ať už mi jde o to třeba zlepšit práci v týmu nebo nějaký osobní témata, kdykoliv mám nějaký problém, když to tak jako řeknu jako negativním slovem, tak design thinking mi říká, jak postupovat, abych došel k nějakému zajímavému, inovativnímu, neotřelému výsledku a způsobu, jak ho vyřešit. Pro mě osobně ale design thinking není jenom o této metodologii, je to spíše o přístupu k věci, o tom, jak se na to dívám, o tom, jak k tomu přistupuji, jak nad tím přemýšlím. A myslím, že ta metodologie a ty nástroje, všechny ty jako praktické věci, jsou spíš jenom cestou, jak začít uvažovat o věcech možná trochu jinak. A pak tomu můžeme přiřadit takové ty klíčové slova, jako je problem solving, kreativita, schopnost nějakým způsobem inovovat. Zajímá mě ještě
Ty kurzy jsou bezplatný, probíhají pod hlavičkou Google. Co se na nich děje konkrétně, když tam člověk přijde? Dost intenzivně se na nich pracuje. Jsou to přesně takový ty typy kurzů nebo řekněme workshopů, které jsou jako hodně pracovní, je to hodně o tom si to vyzkoušet, ale hodně jako průřezově, hodně průletově. Člověk ten proces tak jako ochutná, taková ochutnávka, ale velmi praktická. Vlastně v těch workshopech rozdělíme jednotlivé účastníky do menších týmů, aby mohli pracovat trochu intenzivněji. A pak jim vždycky vysvětlíme konkrétní fázi nebo krok, který je spojen s tím procesem design thinkingu. Vysvětlíme jim, co ten krok znamená, proč je důležitý, jak se na něm pracuje, dáme jim nějaké tipy, jak ten krok zvládnout. A pak oni se vlastně přesunou do těch svých týmů, tam na tom daném kroku pracují a zase se vrátí zpátky a my jim zase zadáme další úkol. A pomocí takhle zhruba 6 úkolů vlastně projdou celým tím procesem, kdy na začátku si vytyčí nějaký problém, který by chtěli najít nějaký nový nápad, nějaké nové řešení a na konci vlastně jsou schopni ten nápad odprezentovat. Takže možná jako vytyčit si problém na začátku, když tam člověk jde jako super, vědět, co vlastně se chce naučit. Většinou tam lidi chodí s tím, že mají nějaký konkrétní problém. My se ale snažíme, aby na to příliš nemysleli během toho procesu, protože se od nich snažíme, nebo alespoň já k tomu tak přistupuju, snažíme se od nich odejmout ten tlak, že vlastně chtějí, aby na konci bylo fakt něco, co jako je to ono, ale oni se pak soustředí víc na ten výsledek, než na ten proces. Rozumím. Takže my jsme radši, když si to užijí třeba s úplně jiným tématem, který vůbec není pro ně nějak důležitý, ale aspoň k němu má nějaký jako vztah, ale spíš to vyzkouší jako na pískovišti, na něčem jako jiným a pak můžou jít a aplikovat to na ty svoje problémy, na ty svoje potřeby. A jak jsi říkal, dá se to aplikovat vlastně v hodně široký sféře nějakých potíží, problémů nebo situací? Pro mě osobně úplně v podstatě jako na cokoliv můžu aplikovat minimálně ten přístup, minimálně ten způsob, jak se na ten problém podívám. Dokonce existuje knížka, která se jmenuje Designérem vlastního života, kterou můžu vřele doporučit a její autoři vlastně aplikovali metodu design thinking na osobní štěstí a osobní spokojenost. Vlastně aplikují ty metody na to, jak si nastavit vlastní život, což mi přijde úplně skvělý. No, pokud by vás o workshopech zajímalo víc, tak vedle mě tady někde v kartě už vidíte odkaz, můžete se prokliknout a zjistit mnohem víc. Teďka se pojďme podívat na vzdělávání. Já jsem pochopil, že pro tebe jako mentora je to velký téma. Předpokládám, že je to něco, co tě asi naplňuje. A mimo jiné jsem zjistil, že děláš pro Národní pedagogický institut a děláš inovace organizační struktury, což zrovna v těchto těch jako ministerských nebo inspektorátech a tak dál by mě vlastně hrozně zajímalo, co přesně tam je tvoje činnost. Aha, to jsem nečekal. To je krásný, že jsme se dostali k tomhle téma. Moc rád k němu řeknu pár slov. Národní pedagogický institut vznikl sloučením několika různých institutů a organizací, které fungují jako pod ministerstvem, které mají na starosti vzdělávání v České republice. V podstatě od školek až po střední školy, řekněme zjednodušeně. To, co se tam učí, jak se to tam učí a pracuje vlastně se školami a s učiteli a dalšími pedagogickými pracovníky. A tak, jak ta organizace je poměrně veliká a teď zrovna jako, tak jako slepená z různých organizací, tak je třeba tam trochu uklidit a trošku řekněme, nastavit nový směřování. Já jsem byl přizván do týmu, který tuhle tu věc v NPI řeší, takže my se snažíme vlastně nacházet konsenzus a slaďovat lidi v té organizaci tak, aby vlastně vznikla celková vize, aby vznikla strategie, kam vlastně bude směřovat NPI a tím pádem, kam bude směřovat vzdělávání v České republice, protože NPI má jako zásadní vliv na to, co a jak se vlastně ve školách bude učit. Je nějaká vize pro český vzdělávání? Co myslíš, že by potřebovalo největší jako revizi? Nebo kde je největší místo pro nějaké zlepšení? Myslím si, že za poslední roky vzniklo spoustu nových oblastí a témat, které se ukazují být velmi důležitými. A myslím si, že je třeba to reflektovat v té náplni, co se ve školách učí. Ať už je to digitalizace, informatika, nebo digitální gramotnost, mediální gramotnost, věci, které jsou velmi blízko tomu, co konec konců i sám osobně děláš a jak na nich pracuješ. A moc ti za to děkuju. Takže tyhle ty věci si myslím, že do vzdělávání patří, že by to nemělo být jako okrajové, ale že by to naopak se mělo stávat velmi podstatnou součástí vzdělávání. A mohu říct, že se na tom pracuje, že k tomu to rozhodně směřuje. Ale myslím si, že tam je ještě jedna věc, která českému vzdělávání možná trochu schází, nebo se teprve jako ukazuje, a to je právě jedna z vizí, kterou v NPI máme, a to je, že když chci učit třeba matematiku,
tak ano, musím rozumět matematice, ale především musím rozumět té Aničce nebo Pepovi, který mu chci tu matematiku naučit. Mm. Že to není o tom, že učíme češtinu, učíme přírodopis, ale že učíme ty děti. A že ty děti, tak jako v design thinkingu, dostáváme toho zákazníka do středu té věci, tak tady to je velmi jako, se nám potkávají ty dvě témata, tak i ve vzdělávání si myslím, že je důležité, abychom dostali ty žáky a studenty do středu, aby to nebylo o těch předmětech, ale aby to bylo především o těch dětech a o tom připravit je na budoucí život, o kterém teda nikdo z nás nemá ani šajn. O to spíš je důležitější se soustředit na ně, než na ty předměty. No takže dobudujeme oslí můstek, dá se říct, že design thinking se dá vztáhnout i na vzdělávání, potřebuje ho i učitele? My dokonce vedeme design thinking kurzy i v rámci NPI a v rámci učitelů. Takže v této metodologii se snažíme dělat osvětu i ve vzdělávání. A já si myslím, že to velmi zásadně souvisí, protože tak jak už jsem říkal, design thinking, ten základní princip je o tom, že se snažíme dostat toho adresáta, řekněme, tedy ať už je to uživatel, nebo je to zákazník, nebo je to ten, pro koho děláme tu novou věc, tu inovaci, komu se snažíme něco zlepšit, tak ho dostat co nejvíc do středu toho procesu, aby to jako nevznikalo mimo. Jo, tady se nám potkává jak to téma startupový, tak to téma design thinkingový, tak i to vzdělávání. Dostat je prostě doprostřed toho celého. Myslím si, že ve vzdělávání je to stejně tak potřeba a vedeme i v rámci NPI spoustu diskuzí a workshopů, kdy připravujeme různé věci a snažíme se vždy pracovat tak, aby to bylo co nejpřijatelnější, ať už pro učitele a ředitele, kteří jsou pro nás takovým tím hlavním zákazníkem, klientem v NPI, tak právě i pro ty samotné děti. Mě závěrem ještě napadá, v jakém českém startupu momentálně třeba vidíš největší potenciál, jestli bys dokázal nějaký vybrat? Tak asi nejvíc našlápnuto z takových těch jako startupů, které vidím okolo sebe, v tuhle tu chvíli jako považuji Product Board. Myslím, že kluci předvádějí jako neuvěřitelné věci na české podmínky. Samozřejmě startupy typu, a teď je samozřejmě otázka, jak dlouho tomu budeme říkat startup a jak přesně to jako máme vydefinováno, ale samozřejmě, že projekty firmy typu Dáme jídlo, Rohlík a další jsou jako neuvěřitelně našlápnutý, když to tak řeknu. Ale mně se strašně líbí právě Product Board. Způsobem, jakým to dělá, způsobem, co vytvořil, i to, co vlastně mají kluci jako historicky za sebou. A jak se dostali k tomu, že dokázali vytvořit takovýhle produkt, takovouhle službu, tak na ty asi bych si sadil nejvíc. Mm-hmm. No a světový startup, kterýho bys třeba i sám byl rád součástí, koukáš na to a říkáš si, tyjo, tak tohle je pecka. Mm-hmm. Já zrovna teďka dočet knížku, která vlastně popisuje kulturu a způsob práce v Netflixu. Mm-hmm. Pravidlo žádných pravidel, vřele doporučuji všem. Tak jako musím říct, že to, jakým způsobem o tom jako přemýšlí Netflixu, se mi moc líbí. Ale myslím si, že jako nerad bych vyjmenoval někoho a urazil tím někoho jiného. Myslím si, že na poli startupu je strašně zajímavý nejenom to, co dělají, ale taky právě jak to dělají, že přinášejí jako novou kulturu do organizací, nový způsob jako leadershipu, managementu, že inovují nejenom jako tím svým produktem, ale i tím, jak sami působí, jak fungují. A to je, myslím, že jako rozhodně skvělý a stojí za to sledovat třeba i skrze takové publikace, jako je právě tahle. Pavle, nemám co dodat. Myslím si, že tady v tom rozhovoru padlo opravdu hodně velmi podnětných myšlenek. Moc děkuji, že jsi přijal pozvání, velmi mě těšilo. A držím palce jak se vzděláváním, tak i s design thinkingem a dalšíma workshopama. Já moc děkuji za pozvání a chtěl bych všechny pozvat do Startup Boxu, kde můžete si takový startup sami vyzkoušet, jak ho vytvořit a najdete tam postup, jak na to. Odkaz určitě taky najdete někde dole pod náma. Tak se mějte hezky a zase u příštího dílu Grow with Google Talks se na vás budu těšit. Mějte se hezky. Na závěr pro vás mám ještě 5 základních rad, jak postupovat, když chcete založit vlastní startup. První, snažte se na začátku zjistit, jestli vůbec někdo bude mít o ten váš produkt nebo službu zájem. Zdali je někdo, kdo by si ji chtěl koupit a kdo to je. Za druhé, snažte se nezamilovat až příliš do vlastního nápadu. Spíše se snažte zamilovat do problému nebo potřeby, kterou se snažíte svým zákazníkům vyřešit. Třetí rada, snažte se toho co nejvíc naučit.
Startup není jenom o tom vybudovat biznis, ale hlavně se posunout někam jako osoba. A startup vám může spoustu toho dát do vašeho života. A tak se snažte co nejvíc naučit a co nejvíc dozvědět. Čtvrtá rada by byla, ať se přihlásíte do kurzu New Generation of Founders, kde si vyzkoušíte metodologii design thinkingu, která pro vás bude takovým základním kamenem toho, jak vlastně přistoupit k budování vlastního biznesu. A pátá rada, přihlašte se do Startup Boxu, do digitálního průvodce, který vás provede celým procesem a ukáže vám všechny možnosti, jak postupovat a také možnosti, jak získat nějakou pomoc z českého startupového ekosystému. Tak vám na tu cestu přeju hodně štěstí.